Posloucháte dopolední radio žurnál Filozof David Černý je dneska mým hostem. Pracuje pro Ústav státu a práva Akademie věd na Národní třídě, stejně jako pro Ústav informatiky Akademie věd. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Já už jsem to anoncovala, když jste tady ještě nebyl před devátou hodinou. Vzpomínáme na Karla Čapka, který se narodil 9. ledna před 130 lety. Budeme se bavit o etice spojené s umělou inteligencí spolu my dva. Čapek, respektive jeho bratr Josef, vymyslel jméno pro robota. Jak moc byl v RUR aktuální, pokud se jedná o etiku spojenou s umělou inteligencí? No tak etika má výhodu, stejně jako vlastně celá filozofie, že její aktualita je víceméně trvalá a příliš nezáleží na době. To znamená určité věci, které napsal třeba Platon, Aristoteles a pak někdo ve středověku později, můžou být platné dodnes. A ty obavy, které tam vyjádřil Vzhledem k tomu, jak lidé budou přistupovat k novým technologiím a jak se budou proměňovat tváří v tvář těchto technologiím. To jsou obavy, které se objevují i v moderní literatuře. Čili dá se říct, že byl velmi aktuální. Uh -huh. Definicí umělé inteligence je mnoho. Pojďme si vykolíkovat to hřiště, na kterém se teď budeme hodinu pohybovat. Ano, ono, ono to není tak úplně těžké, protože to. Ta fráze má dvě slova: inteligence a umělá. Inteligence se nejčastěji definuje jako schopnost řešit komplexní úlohy. A umělá znamená, že tu inteligenci nevytvořila evoluce, ale vytvořili jsme ji třeba my lidé. Máme nějaké instituce, které se zabývají vlastně tím, jakým způsobem budeme programovat etiku umělé inteligence? Tak určitě v té akademické sféře, právě protože ta um, roboetika, etika, etika umělé inteligence je od někde od roku 2015 v podstatě takový mainstream a zabývá se jim se tím problémem každá důležitější akademická instituce, tak buď to na jednotlivých univerzitách, nebo pak vznikají různé meziuniverzitní centra, která se etikou zabývají. To je v té akademické oblasti, ale třeba když se podíváme do Evropské unie, tak při Evropské komisi vznikla důležitá skupina, která se zabývá etikou umělé inteligence. Dokonce minulý rok publikovali ten první takovou zprávu, kde předložili základní pilíře toho, čemu říkají důvěryhodná umělá inteligence. A to je normotvorná skupina? Tak normotvorná. Pokud samozřejmě veškerá etika je normotvorná, to znamená, zabývá se výroky, které mají povahu normy, že bychom něco měli dělat. Není to pouze eh, popis deskripce, že něco je, ale že něco má být. Eh, nicméně jsou to pravidla, která nejsou závazná pro, ta, pro ty jednotlivé státy Evropské unie. Mm -hmm. Bavíme se o roboetice. Roboty už používáme. Těch dystopických seriálů je ke shlednutí hodně. Já jsem zmínila švédská, nebo chtěla bych zmínit švédská akta Maniskor. Skuteční lidé, v si lidé běžně po... po mm -hmm. Pořizují roboty do domácnosti, ať už na úklid, hlídání dětí nebo na péči o staré lidi. My lidé vytváříme vztahy, takže lidé vytvářejí vztahy i k robotům, a s nimi už přicházejí ty otázky. Jestli mají roboti nějaká práva, kdo je zodpovědný za čin toho robota a kde je vlastně hranice mezi rozumnou myslící bytostí a strojem? Hmm. Znáte odpovědi? Všechny ty otázky jsou nesmírně komplexní a neexistuje shoda na tom, jak je odpovědět. Kdybychom je vzali po pořadě, tak můžeme začít třeba těmi právě robotů. To je téma, které je dneska docela populární, i když trošku předčasné. Ale v té etice máme takovou tu výhodu, že spousta problémů už se řešilo někdy dřív, třeba když jsme řešili problém práv zvířat. Takže už máme určité teorie, už máme určité konceptuální nástroje, jak ten problém uchopit. A pak ten problém robotu je jenom aplikace toho už existujícího aparátu, který máme na tenhle konkrétní problém. A můžeme to řešit několika způsoby. První je, že ne, roboti práva nemají a mít nebudou, protože nic takového jako práva neexistuje. Lidská práva například jsou užitečné fikce, které je dobré, že jsou někde zakotvená, tváříme se jako že jsou reálná, objektivní, nescizitelná a tak dále, protože to společnosti pro, si pomáhá, ale my etici víme, že neexistují. To je jedna možnost. No to je hezké, že jste to <laughs> zmínil, protože já si myslím, že když jste řekl, že to je užitečná fikce, tak se teď spousta našich posluchačů dost vyděsil. No tak, ale je to fikce, která je užitečná a všem to prospívá. Někteří autoři si prostě myslí, že víte, ten pojem právě může být spojený s velmi silnými filozofickými předpoklady, které se ukazují jako neudržitelné. To znamená, že ano, práva hraje určitou důležitou roli, buďme v tom rozumní, ale neznamená to, že ta práva objektivně existují. Další možnost je říct, že roboti můžou mít nepřímá práva. Například, já mám kočky a moje kočky mají nepřímá práva. To znamená, že já mám právo na to, aby kočka, která je moje, netrpěla například. A když by soused ublížil mi kočce, tak poruší moje právo. A tím vlastně jako ta kočka je chráněna, i když mm -hmm. ona sama práva nemá. No a třetí možnost je, že těm robotům opravdu nějaká práva přiznáme, že práva existuje. Pak se musíme ptát na základě jakého kritéria, co umožňuje vstoupit nějaké bytosti do toho, či, do toho čemu říkáme morální komunita. To je třída všech těch bytostí, kteří už zasluhují určitý morální ohled. Jo, máme jednoduché příklady, víme, že kámen tam nepatří. Když já kopnu do kamene, tak to není něco, co bych mohl eticky hodnotit to jednání. A když bych nakopl kočku, tak tady už víme, že to moje jednání má nějaký etický náboj, že jo? A taková, jako vě taková asi nejnižší podmínka základní je, aby ten tvor měl schopnost vnímat bolest mm -hmm. a vnímat slast. Protože ve chvíli, kdy vnímá bolest slast, už může trpět a naše jednání voči němu je eticky relevantní. Takže ve chvíli, kdy robot, který ho si pořídím jako pomocníka do domácnosti, bude schopen trpět a já ho nakopnu, ano, ano. poruším jeho práva. Ano, pokud budu věřit, že práva existují, tak uh, porušíme jeho práva. Pojďme k té další otázce, protože vy se v Ústavu státu a práva Akademie věd České republiky také zabýváte autonomními vozidly a tady mm. už jsme jako poměrně hodně blízko za to, kdo je zodpovědný za čin toho stroje. To je velké téma, které se řeší na úrovni právní a ta, na té úrovni etické. Já nejsem právní teoretik, takže tohle bych nechal stranou. Z toho morálního hlediska, tak eh, ono se může docela dobře stát, že to auto, že za, určitou, za určité jednání nebude zodpovědný nikdo že to auto prostě se musí určitým způsobem rozhodovat. To rozhodování bude nějakým způsobem schváleno naší společností a nemůžeme pak vidět za to, že se tak rozhodne. Ono nebude mít žádnou morální kapacitu změnit svoji volbu nebo dokonce být to, čím, čemu říkáme Plnohodnotný morální aktér. To auto nedokáže nejenom jednat morálně podle pravidel, ale zároveň ospravedlňovat ta pravidla. To dokážeme jenom my lidé. Takže to auto asi nebude mít žádnou odpovědnost morální. A pak je otázka, jakými budeme distribuovat v té společnosti. Například by to mohlo fungovat tak, že všichni lidé se shodnou na tom, že auta jsou prospěšná, přináší hodně užitku a tudíž by se nějakým způsobem mohla ta odpovědnost týkat nás všech. Nebo jsou jiné přístupy, které říkají, že každé auto bude mít takový knoflík. A tam si nastavíte etický program, podle kterého bude jednat, a pak budete zodpovědní vy za to auto. Jinými slovy, autonomní vozidla by měla snížit počet dopravních nehod v ideálním případě asi o 90-93 Ale když vlastně. Já nebudu chtít, aby se auto rozhodlo v můj neprospěch, i když by to bylo zcela logické, tak si to budu moci na tom, na tom autě nastavit. Existují návrhy, které tohleto, tohleto říkají, Ano, bude tam právě takový ten knoflík a tím já se nastavím, jestli chci být altruista nebo egoista. Nebo, egoista. nebo nějaká škála mezi tím. Když bude egoista, tak bude dávat vždycky přednost mě, a když altruista, tak bude, tak bude dávat přednost těm ostatním. Věřím tomu, že většina lidí si nastaví egoistický mod, aniž by komu, komukoliv o tom vyprávěla, jak bude ten provoz ve finále vypadat. To je hrozně zajímavé. Ano, je to docela dobře možné, ale ono se ukázalo, to zjistili mý kolegové na přírodické fakultě, když jsme dělali taky empirické výzkumy intuic lidí ohledně těch autonomních aut, že ti lidé začnou jednat mnohem altruističtěji, když ta volba bude viditelná. To znamená, že by to nebylo tak, nebo ne, nemělo by to být tak, že já si nastavím egoista a nikdo to nepozná. Dejme tomu, že to auto třeba změní barvu a všichni vidí, a soused jezdí jako egoista. Jo, Protože e, lidi se zároveň na druhé straně shodují, a to nejenom v České republice, ale vlastně napříč celým světem, že ty auta by měly e, takzvaně počítat. To znamená nikoli dávat vždycky přednost posádce, ale minimalizovat tu újmu. A kořadník v takovém autě nechce sedět? Ne? Nechtějí si ho no. koupit. Říká se tomu sociální dilema autonomních vozidel a moc návrhů na řešení funkčních neexistuje. Jak to udělat? Já jsem zaznamenala váš článek, myslím, že to bylo na jaře v loni, a ten měl titulek: Kde jsme a proč nevíme kam dál? Navážu na to, že jsme se před chvílí bavili o umělé inteligenci v autech, o samořídících vozidlech. My nevíme kam dál. No, já si myslím, že moc nevíme. Ta technologie se vyvíjí velmi rychle, je třeba ji aplikovat v praxi, ať jsou to ošetřovatelští roboti, vojenští roboti nebo zrovna ta autonomní vozidla a tak dále. A i když máme určité docela dobré nástroje, tak ty problémy jsou často tak komplexní, že nedokážeme je dobře řešit. Jedním z důvodů, proč to tak je, si myslím, že se předpokládá určitý, že Určitý teoretický monismus, to je tedy představa, že na všechny problémy například jednoho sektoru, například robotiky, bude platný jeden jediný etický systém. Jo? To znamená, že nepotřebujeme více etických systémů, víc hodnot a jiných věcí, že prostě máme jeden systém a to budeme aplikovat stejně dobře na vojenské roboty jako na sexuální roboty. Ale to přece neodpovídá ani logice smýšlení jednotlivých národů. Myslím si, že co národ nebo řekněme kontinent, to úplně jiný druh etického nahlížení věcí. Vy to přece musíte vědět, když třeba zkoumáte ty, etic, ty automobily, samořídící, tak lidé se rozhodují jinak v fázi, než, než se rozhodujeme um, tady v Evropě. No, není to úplně pravda. On totiž něco jiného je, něco, čemu bychom řekli, každodenní morálka, jak se lidé rozhodují, jak přemýšlejí, co je ukotveno v v kultuře té společnosti a tak dále. A tam se ukazuje, že nejsou velké rozdíly mezi Čínou, Ruskem, USA, a třeba Českou republikou. Vážně ne? Nejsou, nejsou velké. Když se dělají takové experimenty, třeba ty vláčky, kdy se řítí ke skupince lidí, tady jich je pět na jedné koleji, na druhý jeden a tam je páka. A vy u ní stojíte a když zatáhnete, tak ten vláček změní směr a zabije jenom jednoho člověka. Když neuděláte nic, zabije jich pět. Jo? A teď, co máte udělat? Smíte zatáhnout za tou páku nebo ne? Tak se ukazuje, že vlastně napříč světem a kulturama ti lidé odpovídají víceméně stejně. Rozdíly jsou třeba v procentech, nejsou opravdu velké. Hmm. Ale druhá věc je, jak potom ty věci ospravedlněme eticky. Ono totiž většina těch etických teorií se na těch odpovědích shoduje a jenom v některých extrémních případech se neschodují. Takže ono je těžký pak, snadný pak si myslet, že i když mám různé etické systémy, tak oni si zase tak moc neodporují a že to je vlastně v pořádku. Mm -hmm. Ale nicméně většina lidí, která pracuje v tom v té oblasti etiky umělé inteligence, by chtěla jeden jednoduchý systém, který všechno ovládne a bude prostě aplikovatelný na všechny, na všechny oblasti té umělé inteligence. A to si myslím, že je iluze. Vy jste zmínil, když jsme se bavili o té umělé inteligenci, autonomní vozidla, pak jste zmínil ošetřující roboty. I o sexuálních robotech byla řeč. Kde jsme nejdál s tou etikou umělé inteligence? No, no, by se dalo říct, že vlastně třeba o těch sexuálních robotů jsme docela daleko. Jednoduše proto, že tam moc závažných etických problémů nevzniká. Tam nemusíme řešit Pardon, otázky. ale já si myslím, že když se někdo zamiluje do sexuálního robota, ano. tak tam závažný etický problém vzniká, zejména, je-li se zdán. A tak, no, no, dobře, ale to, jsou, ale to jsou problémy, které už vlastně řešíme. To je, jaký je rozdíl mezi tím, když se ženatý už zamiluje do ženy nebo do robota. Tam ty etické problémy jsou úplně stejné, nezávisle na tom, jestli je to umělá nebo živá bytost. Mm -hmm. A tam, kde opravdu řešíme problémy život tak, ohrožující, tak to je, kde ty roboti budou muset rozhodovat o tom, kdo bude žít nebo kdo zemře, komu způsobí škodu na zdraví a komu ne, a tak dále. Vojničtí roboti, autonomní auta a tak dále. Mm -hmm. Ono to vypadá, že s těmi autonomními vozidly už je to na spadnutí, nebo to alespoň tak průměrně čtyřikrát až pětkrát za rok slyšíme. Mm -hmm. Je to tak skutečně? Já si myslím, že, ta, že to tak určitě teda není. Ta velká očekávání, ještě před pár lety jsme slyšeli, za chvilku to bude v roce 2025, a pak se to trošku posouvalo. Ono se ukázalo, že to není tak jednoduché. Tam je třeba v tom provozu spousta nonverbální komunikace mezi řidičem auta a tím chodcem třeba na chodníku. Jo? Že jdete k přechodu a vidíte auto, ty si všimnete, že on si vás taky všiml, vy na ně mávnete, on kývne hlavou a vy jdete na přechod. Tohle to jsou všechno velice složité pro tu umělou inteligenci se naučit. Takže někteří jsou dokonce tak skeptičtí, že říkají, že minimálně 50 let ještě to jezdit nebude. A kdo to bude ve skutečnosti programovat? Budou to programovat potom ty automobilky na základě rozhodnutí nějakých etických komisí, právě Akademie věd České republiky nebo Evropské unie? Myslíte, ta etická pravidla? Uh -huh. No, tak pravděpodobně budou přijat nějaké zákony, které budou muset respektovány. I když se to lidem moc líbit nebude, to také víme z výzkumu, že oni si nepřijí, aby tuhle oblast reguloval parlament nějakými zákony. A kdo jiný by měl regulovat volný trh? No, to by bylo pro ně asi výborný, protože oni by si mohli vybrat, jaký ty vozidla chtějí a, a to asi nebude možné, protože prostě jsou různé strategie, jak ta auto budou reagovat v těch potenciálně kolizních situacích a ti lidé by si asi rádi vybrali, ale to možná nebude. Mm -hmm. Je čistě proto, že ty auta by v podstatě. Věřte si, že by nějaká automobilka, třeba Mercedes, řekla: My budeme dělat auto, které bude vždycky chránit posádku. A zatímco třeba Toyota řekne: Ne, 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 my budeme dělat auto, které bude rozhodovat na základě počtu. Takže když bude rozjet, že zabijete tři chodce, tak radši obětuje vás. Tak která automobilka zkrachuje, která bude velmi bohatá? <hým> <hým> Mě zajímá, jestli se ještě lidské myšlení v tomhle má kam pohnout. Fetice? Mhm. Mm tak eh, pořád eh, někteří lidé si myslí, že ve filozofii a etika je filozofická disciplína, neexistuje žádný pokrok, máme ji tady přes 2000 let, řeší se hodně podobné problémy, ale. Eh, hýbe se určitým směrem, máme nové poznatky, spolupracujeme i s neurovědami, spolupracujeme se evoluční biologií a tak dále, a tak dále. Či určitě se ta věda nějakým způsobem posouvá, a i protože se rozšiřuje okruh problémů, které dřív neexistovaly a které musíme řešit. Ať s moderními technologiemi nebo díky biomedicíně, tam máme také spoustu problémů. Mění technologie nás jako lidský druh, jako homo sapiens? Jestli myslíte nějak fyzicky, to znamená, že to je nějaký proces, který zasahuje do, do té evoluce člověka, to nevím, ale mění nás mentálně velmi výrazně. Vemte si například falešné informace a způsob, jak si člověk ověřuje a získává nějaké, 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 svoje názory, tak uměla inteligence velmi efektivní v tom vytvářet každému člověku šitou, šitou na míru informační bublinu, která potvrzuje stereotypy e, a tak dále. tak dále. Ten člověk to v, tom, v tom začne žít a nemá z toho úniku. Když k tomu připočítáte, že na střední škole v České republice se učí spousta věcí, jako je zeměpis a nevím co, co už si můžeme najít všude v encyklopediích, ale z, zásady kritického myšlení, e, formy falešné argumentace, e, práce s prameny, ověřování věrodnosti pramenu e, a informací obecně, tohle prostě je něco, co je naprosto aktuálně a klíčové a vůbec se to neděje. Že? Takže s termínem digitální demence byste souhlasil? Určitě. Existuje obava, že umělá inteligence by někdy mohla být tak inteligentní, že by nastavená etická pravidla začala chápat jinak? Ptá se František. To možnost tady určitě je. Ono vlastně mnoho autorů, kteří si zabývají umělou inteligenci, se uvědomila, že by to mohl být náš poslední vynález, že by nás to měla inteligence, mohla jednou zničit právě proto, že bude. Že by nás chledal jako neefektivní a příliš e, emotivní. No, je to možné, ale nejčastěji se říká, že ono to nemusí být tak, že nás bude nenávidět a bude nás chtít vyhladit, jako v těch filmech, ale že prostě může mít cíle, které nejsou slučitelné s naší existencí. Četl jsem nějaký bezký příklad. Lidé nemají nic proti mravencům, ale pokud je mraveniště na místě, kde bude přehrada, tak mravenci tak mraveni prostě zemřou. Plaví je voda. Ale proti není to, že ho namířeno proti těm ravencům. A je to, čili ano, může to být, může nás opravdu zničit. A jsou určité snahy tomu zabránit, ale zatím to není přesvědčivé. Protože ta inteligence bude skutečně schopná pravděpodobně opravovat svoji vlastní strukturu, architekturu a tak dále. A. Nevíme, proč by měla se jednat podle etických pravidel, která byla utvořena primárně na to, aby chránila nás lidské bytosti. Mm, vy se tím zabýváte poměrně dlouho. Existují nějaké odhady, kdyby umělá inteligence mohla uh, nabít vědomí? Většinou, Jestli nabíde vůbec vědomí, to je, to je, obrovská otázka. Nevím, nejsou na tohle odhady, spíš jsou odhady, kdyby mohla, být, mohla vzniknout takzvaná obecná umělá inteligence, což je umělá inteligence, která je, dosahuje minimálně stejných výsledků ve všech oblastech, ve kterých člověk něco dokáže svojí hlavou. A inteligence pak by byla ta, která nás překračuje v těch kognitivních úkolech. Od optimistických odhadů, která, které se měly naplnit už dávno, už před lety, až po. Uh názory, že to nikdy nebude možné. Je to prostě taková paleta názorů, kde není možný říct, bude to za 10 let, za 20. Kolem roku 75 mnozí tvrdí, že se to stane, ale nevím, jestli to stane. <laughs> jestli to bude skutečně pravda. Na film Já robot se ptá několik hmm. našich posluchačů na to, jestli znáte tři základní pravidla robotiky a co si o nich myslíte. No je třeba si že já myslím, že vznikly v roce 42, kdy ten Izák Azimov je poprvé použil v povíce rychlík. A on sám přiznává v jednom rozhovoru, že smyslem těch zákonů bylo vytvořit nástroj, jak pak jako vymýšlet příběhy. A proto jsou ty zákony obecné a v těch povídkách se dostávají do konfliktu. Že v té praxi ten robot neví, co přesně má udělat, protože se nějakým způsobem protiřečí. A to je nejčastější námětka proti těm, těmto takzvaným přístupům zhora. My robotům dáme nějaká obecná etická pravidla a on si pak nějak bude odvozovat, co má v konkrétní situaci dělat. Ta námitka je, že ta Každodenní konkrétní situace je vždycky natolik komplexní, že ji není možné předvídat v několika jednoduchých pravidlech. Vždycky ten robot se bude dostat do situace, kdy si odvodí protichůdné názory na tu situaci. A co pak má dělat? Má se zastavit? A co když to bude chirurgický robot nebo robot zachraňující životy, třeba plavčík? Nemůže se v těchto situacích zastavit. Jaké je největší etické dilema, na které jste narazili tady v těchto oblastech? Ať už se jedná třeba o vojenské roboty, drony a tak dále, anebo právě o ty ošetřující roboty. To jste mě zaskočila teď. <laughs> Největší dilema, já asi nevím. Mně připadají všech, jako mnoha, velmi důležitá. Asi když to vezmeme z hlediska životu, tak. Jsou to ta dilemata typu toho vláčku, o kterým jsem mluvil, kdy ta teda umělá inteligence se má rozhodovat, jak bude distribuovat újmu, jestli zabije pět lidí nebo jednoho, nebo jestli způsobí takou škodu, nebo pak jsou to dilemata, jestli má dát přednost staré paní nebo malému dítěti to nemusí být jenom v počtech. Může to být právě i jeden člověk a jeden člověk a pak je to velice obtížné říct. A bavíme se teď o tom, že by mohla být umělá inteligence naprogramována tak, že lidský život nemá stejnou hodnotu? Myslíte, každý ukazuje? Ano, co? ano. Takhle, takhle, bych to určitě neříkal, ale to, to určitě ne, ale vezměme si ten příklad dítě a ta stará paní. Tak to auto asi si říkáme, mě by mělo narazit do té staré paní, že a vypadá to jako diskriminace na základě věku. Ale diskriminační jednání je takové jednání, kdy se vezme něco, co není morálně relevantní, a použije se to, jako kdyby to bylo. Klasický příklad rasismus. Barva kůže je nějaký biologický znak, který nemá vůbec žádný vliv na etiku. Ale věk vliv na etiku má totiž v tom, že špatnost smrti spočívá v tom, jak velký úsek dobrého života nám vezme. Ta paní bohužel už má před sebou jenom krátký úsek, takže ta smrtí vezme takový úsek, řekněme, kratoučky. Ale to dítě má před sebou ještě celý život. Takže i když ta smrt bude v obou případech eh, tragická, u toho dítěte bude, by byla špatnější, horší a proto by to auto mělo eh, volit tu starou paní. Teď mám takový pocit, že se nikdy těch autonomních vozidel nedočkáme a možná i takový pocit, že to je možná i docela dobře. <laughs> no, Jsem divná. No ne, to ne, to ne. Ono Dokonce jsou státy, třeba Německo, kde prostě e, i toto jednání by považovali za diskriminační, odmítají se, se o tom bavit a tak říkají, že to auto nemá dělat žádná rozhodnutí. Když se dostane do tohle situace, ať zachová ten směr jízdy, kudy jede a začne brzdit. Když ubrzdí dobře, když neubrzdí, bohužel nedá se nic dělat, ale neučinilo žádná rozhodnutí, která by mohla být pokládána za diskriminaci třeba na základě věku. S filozofem Davidem Černým mluvím o výzkumech, které vedou k tomu, že umělá inteligence má určitý, určité etické normy nebo by měla být. Těch výzkumů je hodně. Kdo je platí? No, tak kde platí? Třeba v České republice ten výzkum je placen, buď to teda to děláme, takže nepotřebujeme speciální peníze na vybavení. Konec konců jsme humanitní věci, nepotřebujeme laboratoře a drahé chemikálie, takže to je placený prostě z našich platů. Uh -huh. A pokud potřebujeme nějaké větší projekty, tak používáme grantovou agenturu České republiky nebo technologickou agenturu České republiky. V zahraničí tam to je obdobně, ale tam je zajímavé, to zvlášť v USA, v Německu a tak dále, že ti, ty technologické firmy si uvědomují, že potřebují nějaké etiky. A často přicházejí sami za těmi věci na ta jejich centra a říkají, tady máte peníze, udělejte nějaký výzkum o tomhle, o tomhle. Toho bych se ale docela bála, protože ty technologické firmy mají samozřejmě svoje zájmy. Proto jsem se vlastně ptala na to, kdo to platí, uhum. protože mě zajímá, jak moc jsou ty výzkumy nebo mohou být ovlivněny přáním té technologické firmy, dostat tu technologii na trh co nejdříve. Uhum. Je možný, že si třeba vybírají toho, jako osloví na základě jeho předchozích článků, které se jim zdají jako v souladu s tím, co chtějí. Ale obecně bych se nebál toho, že prostě někdo platí nějaký výzkum, že by z toho vznikla nějaká neobjektivita. Třeba Templetonova nadace platí výzkum často lidem úplně odlišných názorů. Je to náboženská nadace a přesto třeba si vyzvou lidi, kteří jsou ateisté. A dají jim naprostou svobodu, aby prostě pak napsali z toho výzkumu knížku, oni napíšou a ta nemusí být v souladu s tím e, nějakým náboženským světonázorem. A přesto té publikace nikdo nebrání. Čili ano, můžou tam být určité tlaky, ale já bych věřil, že většina těch vědců je dostatečně poctivých a jsou taky dost hlídeny ze všech stran. Když ten vědec dopustí něčeho nepoctivého, tak se to velmi rychle zjistí a to je konec jeho kariéry. Mm -hmm. um... Vy jste dělal výzkum, nebo se svými kolegyste v Akademii věd dělali výzkum, který se týká sexuálních robotů. Moc by mě zajímaly výsledky. Kde je budete mít? Výsledky budou snad brzo. My musíme nechat, máme hodně, hodně respondentů, asi 3000 tisíce respondentů. A je ten dotazník i tím, že jsme udělali se sexuologií s doktorem Zlatkem Pastorem z první lékařské fakulty, který je sexuolog, takže jsme zkoumali víc problémů, než jenom co si lidé myslí. Uvedu vám jeden takový jednoduchý příklad. Zatím proběhly dva výzkumy jinde ve světě a tam se třeba automaticky předpokládalo, jaké dobro by mohlo vzejít ze sexuálních robotů. Třeba to, že když jsou dva partneři a mají rozdílnou sexuální potřebu, takže to přináší hodně nesváru do toho stavu. Takže ten robot, to ten dorovná. robot by to mohl dorovnat, ano. No ale my jsme si položili otázku, no ale v jaké míře bude ten partner považovat sex s robotem za nevěru? Protože asi, když někdo používá mechanické hračky, tak to nevěda není, nebo to nepovažujeme za nevěru. A co když ten robot už bude vypadat jako člověk, mluvit jako člověk, bude odpovídat na otázky, bude se tázat toho člověka a tak dále, a tak dále. Bude to nevěra, nebo to nevěra nebude? Jo? To se těším, a tohle, a jsme, t... tohle jsme zjišťovali, hmm. kore, jestli tam bude třeba korelace mezi tím, jak ty roboti se více a více podobají lidem a tou ochotou nepovažovat sex s takovým robotem za nevěru. Tak to se těším, až přijdete s těmi výsledky. David Černý filozof byl hostem radiožurnálu. Děkuji za váš čas a za mnoha vysvětlení, kterých se mi dostalo, ať se vám daří. Děkuji vám za pozvání. Nashledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den. Ať se dneska daří i vám.